Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Také rádi sbíráte choroše? Nebo lakujete takové hezké samorosty? Tak to jste potom kutil, neboli hobbybastler. A dnešní pořad je určen právě vám. Kteří si chcete třeba slepit Eiffelovku ze sirek? Ušít kalhoty s kapsami na kolenou, nebo udělat květináč z pneumatiky? A napřed si ale prosvíštíme nějaká slovíčka. The hobbybastler. Kutil. The hobbybastler. Kutil. Der Gips. Sádra. Der Gips. Sádra. Die Zugbrücke. Padací most. Die Zugbrücke. Padací most. Der Untermensch. Podčlověk. Der Untermensch. Podčlověk. Der Übermensch. Nadčlověk. Der Übermensch. Nadčlověk. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neunschwänzige Katze, jau. Devítí ocasá kočka, jau. Die neunschwänzige Katze, jau. Devítí ocasá kočka, jau. A nyní si řekneme celé věty und wir werden ganz von Boden anfangen. A začneme hned pěkně od podlahy. Sousedovic Toníček nemá žádný koníček, ruce jdou mu dozadu, on je zkrátka pozadu. Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného pořadu plného nápadů, rad a